Karlovo náměstí 3 hodiny odpoledne. Strážníci městské policie tady sbírají použité stříkačky narkomanů. Podle mluvčího pražských strážníků Jana Čiháka každodenní realita. Nejčastěji se jedná o vytipované parky, jako je bohužel Karlovo náměstí, případně některé stanice metra, zvláště přestupní stanice, kde je větší koncentrace osob. Tak tam strážníci tento materiál nacházejí a v podstatě zaměřujeme se na tuto problematiku jak v rámci běžného výkonu služby, tak v rámci specializovaných akcí, jako je například akce Jehla. Nebezpečný odpad strážníci ukládají do pevnostěných a uzavíratelných sběrných boxů. Ty následně odvážejí do sběrného místa, kde odpad převezmou specialisté a kde strážníci dostanou nové sběrné boxy. A právě tuto službu nyní hlavní město zajistilo na další 3 roky. Nově navíc bude box na infekční odpad v každém autě městské policie. Městští policisté těmito boxy disponovali už dříve, používali je například u akcí, jako byla Jehla. Nyní jimi ale bude vybaveno každé vozidlo a tato smlouva je prodloužena na další 3 roky. Městská policie pochopitelně vítá snahu hlavního města Prahy k tomu, že zajistilo firmu, která bude tento materiál likvidovat na další 3 roky. Službu na likvidaci nebezpečného odpadu bude nyní provozovat společnost Ecom. Hlavní město Prahu to vyjde na zhruba 200 000 korun bez daně. Natálie Forsterová, Televize Praha.